Zdar lidi, já jsem Aleš, jsme na závodech, nevím v jakém městě. Uhlířský Janovice asi nebo něco takového. Petr bude určitě ve finále, já doufám taky, protože jsme oba dva byli v prvním vyvolávání. Takže v rámci takové rozcvičky na to finále, aby jsme se napumpovali tentokrát mozkový buňky, tak tady mám jednu fotku, přesně takhle se to říká, tadyhle vidíte, jo, v pozadí, místo mý hlavy, protože na mou hlavu koukat nemusíte. Psali jste k ní přibližně 27 komentářů, okolo 10 jsem vybral a zkusíme se zodpovědět, uvidíme, co z Petra dostaneme. Takže hele, první otázka od Vojty Drlíka. Pokládáš za výhodu, že seš menší? V kulturistice určitě ano. Ještě vteřinu. Pokud bude trošku jako vítr, tak sorry, snad moc ne. V kulturistice určitě ano. Jseš jo? Jo, jsem taká kouká. Nechtěl bys být třeba o 20 centiáků větší? Jakoby myslíš nějak objemové? Vyšší. Vyšší ne, tak asi ne. Jakoby v kulturistice ne, ale jakoby v životě asi jo, by to bylo lepší, no. Lepší. Menší lidi mají menší končetiny a vole, můžeš mi mít svalou, bude to vypadat kulatějc a líp, nebo proč máš to nějak takhle vychytaný z Wikipedie? Ono to vypadá opticky, že mám skoro 80 a jako hodně lidí mi typuje nějakých 80, přitom mám nějakých 60, 65, takže jak holka, no. Ale fakt. Ale dobrý, hele, teďka ti k tomu najedu přes mnohem lepší otázku. Počkej, kde pak to je? Počkej. Dobrý, no. Tak na to se dneska ptá Loling 29. Jak děláš, že seš větší než já? To právě to dělá ta výška, no. To právě je tím, že je dobrý, víte? Ne, to dělá jenom ta výška. To je tím, že je dobrý. Ale právě o těch 20 centiáků vyšší, takže potřebuje asi tak o 5 centiáků víc přes bicák, aby to bylo takový stejný, no. A u mě ještě dokonce asi tak o 30 cm, protože vy všichni víme, že žádný bicák vůbec nemám. Dobrý. Špatný, zatím nevadí, ale jdeme dál. Fetko Chromčák, ty vole, je pravda, že tě chytila dopingovka? Jestli jo, tak proč jsi neušel? Jo, chytla mě. A kdy? Kdy to bylo? To bylo před druhýma závodama, asi týden super kompenzaci. Mě tam přišlo rovnou do fitka. Vyrazili dveře? Ne, normálně tam přišli úplně dva starý lidi a já na ně koukám, oni ke mně přijdou a já tam zrovna jedu tlaky na ramena, že jo. Oni ke mně přišli a říkám, co chtějí po mně, jako by staří páni, asi chtějí ukázat nějaký cvik nebo techniku, nevím. A nakonec se mě zeptali na moje jméno a jestli jsem ten závodník, tak jsem řekl, že jo, ukázal jsem mi občanku, šel jsem se s nima vyčůrat dvakrát, protože jsem poprvé nenačůral dost. A pak jsem šel s nima jakoby odebrat krev, dvě ampule. Jo, to bylo docela dost drsný, no, jako super kompenzaci a brát mi krev, tak to bylo hard. Jako, už jsem pak nemohl odcvičit. Já už jsem se nasral, jakože tě přerušili uprostřed tlaku, ty vole, to jsi jim neřekl, ale ještě mám 3 série, běžte do prdě. No jako oni mi řekli, klidně se to dojeďte, celý ten trénink, já říkám, tak pojďme, už to je stejně jedno. Nemám energii, super kompenzaci, takže to je úplně prd. Jdem si navzájem počůrat ručičky, bude to úplně v pohodě, ale tak jako nic, jo, jsi v pohodě. Jo. Jsi fakt na to dál? Jo. Nevěřím ti stejně, jo. Jako já to věřím. Jestli někdy do budoucna plánuje Petr nebo i Aleš Sipko, proč ptá se Daniel Branis? Ty si plánuješ? Každou sekundu uvnitř těla i plánuju, protože vždycky všem závidím, že to všechno funguje dobře, všechno to roste, všechno to můžou se posunout rapidně hnedka, ale neplánuju, protože prostě já jsem si vybral takovouhle cestu, všichni mě sledují kvůli tomu takové, jaké jsem a bohužel si to nemůžu jen tak rozmyslet. Ty? Tebe třeba nesleduje tolik lidí kvůli tomu, že seš naturál, nepřemýšlíš třeba nad tím někdy v budoucnu? Přemýšlím na to vždycky, když jsou tady na těch závodech, no, jak jsou ty kluci prostě tvrdý, žilnatý, ono to jakoby... No to jako není vidět v tom videu, jo, nebo takhle z přímého přenosu, ale když to stojíte proti těm borcům a jsou tvrdý, žilnatý, tak prostě si řeknete, do prdele, to je nádherný. No ale zase pak si řeknete taky, že jo, že zkusíte jednu látku a když se vám to zalíbí, tak prostě to neovládnete a budete chtít furt víc a víc a víc, takže ono pak vás to akorát dostane, že jo. Taky mám trošku strach. Nevím, jestli by mě neulítli pak včely a řekl jsem si, když už tohle, tak zkusím i tohle s tímhletím. Přesně, se to kombinuje docela dobře. A proč bych si dával pauzu, tak přece nemusím vypadat dobře furt na Instači, ne, nemůžu to upustit a takový. Mimochodem je to pravda, dneska jsem se bavil s jedním klukem, ten říkal, že 8 roku cvičí naturálně a tehle ten rok poprvé jakoby začal něco dělat. Poslal tam jako nějakou sypku a nabral 12 kg, tak si představ, že třeba já bych nabral 10-15 kg. No jo, ale tak 12 kg chápeš, ale jako jo, já tady teďka mám pro příští cíl, na příštích 5 let objemu mám cíl aspoň 1 kg svalových hmoty, rozumíš? Takže pak takovýhle věci člověka trošku demotivujou, no ale to nevadí. Ale řekni si sám, jakoby na jak dlouho to těch, sorry tomu, když jste tady kamarád, promiň, ale řeknu si, jakoby na jak dlouho to máš, jo? Jakoby třeba dát do toho strašný prachy,
a má to na měsíc, možná na měsíc, možná na ten týden, co je v superkompenzaci a na tu soutěž, ale potom to sundá. No a pak mu strašně, ale strašně spadne to ego, že jo, po té soutěži a si člověk spadne do té deprese, ztratí svaly, tak co? Mě by to sralo, no, to já taky chvilku zvednu, o 5 kilogramů mín na mrtvej, tak to už se mě chce brečet, ještě že mám Verunku, která vždycky nosí kapesníčky a utře mě slzičky. Petře, Kingsley Blio, kolik máš centimetrů přes lejtka? Ale já jsem si to nikdy neměřil. Takže tak 300, dobrý. 15 centiáků. Taky dobrý. Vera, Kanady, vole. Furt říkám vole za každým jménem, to se hodí hrozně. Jak dlouho budete ještě závodit? Hodně štěstí. Já první, moje předposlední závody pravděpodobně na hodně dlouhou dobu a je možný, že třeba už i nikdy. A co ty? Já to mám vždycky v přípravě, že už si pak si říkám, že už to skončím, že už to je poslední závod, ale pak, když dostanu to do sebe, to jídlo, tak vidím na sebe ten progres, že jo, tak zase chci zjistit, jak kam jsem se posunul za ten třeba půl rok, takže já nevím, jako jednou říknu, že nechci třeba už vůbec a potom zase dostanu to jídlo, jak říkám, vidím progres, tak si to chci změřit, jenom jak jsem se posunul s těma klukama, tady soupeřit ani nechci, to je prostě takový to přátelský, že se s těma potkáte. No a potkám tady ten Aleše kamaráda, že jo, že to je nejlepší, že jo, kolikrát. Kolikrát? Já se nechci postavit na to pódu. Řeknu vám to upřímně, nechci se postavit na to. Já taky ne, aby mě o 25 kilo, dobře, tak asi o 5 kilo lehčí kluk porazil, no nevadí. Hele. O 5, jo. Má tady někdo otázku, takhle hrozně dobrou. Stav 99. Přijede Petr do tvý nový posilky? Přijedeš, když tě pozvu? Když každý Aleš pozve, druhý tak den, určitě. Tak přibližně? No tak každý druhý den asi ne, ale přijel bych co nejčastěji, by to šlo, že jo. Rozumíš, někdo Láďu potřebuje naučit cvičit správně ruce, protože já to očividně nějak neumím, víš? A ty jako na druhou stranu, ty, bo to je triceps větší než můj mozek. A to je pravda, jediný zatím tohle, co v tom videu, ty vole. Tak. Určitě Petr přijede, je to jeden z mých asi 2, 3, 4 kamarádů z tohohle sportu, takže jako nemám moc jako kolik lidí pozvávat a jsem hrozně rád, že Petr bude chtít přijít, už jsme se o tom bavili. Já děkuju, že patřím těm tý skupině, to je super, ale fakt. To jsem rád, jsme taková krásná dvojka. Jo. P3STRA. Ještě než odpovíme tuhle otázku, musím tě opravdu pochválit, že dneska mluvíš opravdu na hlas. Možná asi jak třikrát víc líp než já. To bezvadný. Takže jako docela jsi udělal progres. Někdo tam i psal, jestli nehodláš třeba točit videa v tvým rodným jazyce jako a pomoct tvým lidem takhle. Třeba na YouTube. No, možná uvidíme časem, no. Takže zítra dobře. Poslední otázka pro dnešní den, protože máme svižný, krátký a úplně výstižný nejlepší video, co jsme kdy s Petrem natočili, od P3STRA, to prostě Petra, Pestra, Strál. Mm-hmm. Jak na něho reaguje jeho okolí? Jak na mě? Na to kašli, no, prostě jsi nejlepší. Tvoje okolí reaguje na tebe, jsi nejlepší, že tě všichni milujou. A potom je tady druhá otázka, v případě, jak se vidí za 10 let trenér nebo... Jak na mě reaguje okolí, tak na mě jsou docela lidi hodný, protože jak na ně, tak oni na mě, že se vždycky vracej. No tak větě, co ty lidi zabít, že jo? Kde máš sušenku? Dej mi sušenku. Ne, hele, spíš mě zajímalo to, jak se vidíš za 10 let třeba. Máš nějaký plány, jak to je do budoucna, jdeš si za něčím, buď tady ve sportu, nebo třeba v životě i cokoliv, nějaký velký plán, čeho bys chtěl dosáhnout a třeba si i věříš, že to opravdu dopadne. Co bych chtěl v budoucnu dosáhnout, je asi, že té svobody nemusí pracovat pro někoho, ale co nejvíc jako mít svýho času, být pán svýho času a vidět, čem budu nejlepší. Že jo? Vidím se v tom fitness světě, tam asi patřím podle mě nejvíc, jinde to ani nevidím. Jakoby přesný plány nemám, že jo, ty 10 let je strašně dlouhá doba, člověk se možná naplánuje půl roku, rok dopředu. Možná ty 2 roky, ale 5, 10 let, to je strašně dlouhá doba, tam se toho člověku stane tolik moc a nikdy neví, že jo, nikdy neví. Přesně tak. A pořád to jakoby zlepšovat, jako nejenom, nemyslím jenom jakoby růst svalů, ale celkově jakoby osobní rozvoj, že jo, člověk se musí nějak rozvíjet i v hlavě, nedělat to jenom obličej prostě. Obličej krásnější. No, to taky.
To budu akorát starší, budu mít takhle z bratku. Budeš mít bratku? Dneska jsem si oholil, ale jinak jiné dnes. Nekecej, já bych si taky chtěl nechat bratku, jenže to mám tam asi 3 zrzavý chlupy, ty vole, on to není moc hezký jako, ne? Verča mi říkala ještě jednou, tak ti dám tak přes hubu normálně. Ti to i vytrhnu z těch brady a hlavy, jo. Ona je na mě jako hlodná, víte? Proto mám rád Petra, protože ten je na mě hodnej doopravdy. Teď to se vydáme moc málo. Víte? Teď dostanu. Ona jako dělá, že se směje, ale vy v hlavičce tamhle si říká, ty počkej, jo, víte, no jo, takhle doufám, že se vám tohle video líbilo. Pošlete tam lajky, klidně Petra sledujte na Instagramu, určitě ho dám dole. Petr dává svý různý emoční výlevy okolo závodu, vždycky koukám, jak trpí chudák. Jo, jo. To je vždycky sranda na ně koukat, teda vlastně ve špatným slova smyslu sranda vždycky si kouknout, jak Petr prostě trpí nebo něco takového, protože mě to přijdečka poslední dobou celkem dost. Ale rozhodně zkouší taky určitě motivovat lidi, viděl jsem tam spoustu nějakých transformací, motivačních citátů, abyste to nevzdávali, abyste si právě šli za nějakým třeba svým cílem a rozhodně něco si vybrali, za něčím si šli, nevzdávali to a makali. Takže Petr, Instagram dole, parádní bodybuilder, 3x lepší než já, sledujte ho, berte tam lajky, klidně hele, napište do komentářů, kdybyste se někdy v budoucnu chtěli ještě Petra něco zeptat. Přibližně do 6 nebo 7 let budeme mít hotovej ten web a barák. Asi tímhletím tempem, takže Petr třeba někdy přijede a můžeme čerpat už nějaký výborný otázky předem připravený. Mějte se parádně, dělejte co vás baví, když to like a super, dejte odběr, než ser téma, po pravé straně další dojde a někdy příště. Ať se daří! Zárek párek! Ty vole, zárek párek!